Tak, přátelé, teď mě všichni dobře poslouchejte. A říkám to i těm ostatním 500 milionům Evropanů, 500 milionům Američanů a zejména všem Čechům, co můj projev zřejmě nikdy neuslyší. Protože méně jak 3% z vás čtou knihy. Protože méně jak 10% z vás čtou noviny. Protože méně jak 20% z vás používá internet proto, abyste se dozvěděli, co se doopravdy děje ve světě. Protože jediná pravda, kterou znáte, přichází z televize. V těch oknech, co večer do noci blikají, tak tam se válí celé generace lidí, kteří nikdy nebudou vidět nic víc, než to, co leze z těch čarodějných kouzelných bedínek. Protože tyhle bedínky se staly prakticky hlasem, o kterém píše svatý Jan, falešným prorokem, který dokáže z neznámých lidí dělat prezidenty, premiéry, rozpoutávat války. A je to ta nejnechutnější zvrácená, zatracená síla v tomhle Bohem opuštěném světě. A vytrhněte mi jazyk, jestli nemám pravdu. Pravda leží tak blízko u nosu, ale my ji už přes mocný hlas televize neslyšíme. Jelikož to, co je a není pravda, skrze ní určují ty největší společnosti a banky, řízené tak nechutně bohatými a zvrácenými lidmi, že se mi chce zvracet, když slyšíme jejich jména, která skoro nikdo nezná. Ona vládne tak strašnou silou propagandy, že už nemůže, spíše může být prakticky každému jedno, jaké sračky z pusy lezou. Protože to, co se nám snaží říct a jednoduše ty lži označuje jako fakta, se kterými se jako jednotlivci otrávení jedem tohoto jazyka jsme schopni strnule zírat, neschopni jakékoliv akce. Tak jste si mě vyslechli a přes to, co vám tu říkám, mi věřit nebudete, i když sami již dávno tušíte, že v televizi pravdu nenajdete. Televize, přátelé, je totiž jako mlha, je to cirkus, je to karneval, poskakující banda akrobatů, pohádkáři, zpěváci, tanečníci, bojovníci se strachem, ninjové, idolové, talenti, hvězdy a fotbalisti. A na dně toho všeho leží prachsprostý biznis a osobní zájmy těch, co se po zádech druhých derou nahoru, hrabajíce špínu jeden na druhého, aby zakryli svoji vlastní hanbu. Chcete pravdu? Tak tu já vám nepovím, přátelé, protože tu zná asi jenom Bůh. Jděte třeba za svými šéfy, proroky, spasiteli, já nevím kým, a ptejte se, pro Boha, jděte za sebou samými, ptejte se sami sebe, protože to je jediné místo na celém tomhle Bohem zatraceném světě, kde tu pravou pravdu opravdu můžete najít. Pravdu, kterou vám nikdo nevezme, tu pravou pravdu, o které se říká, že vítězí. Kdybych byl ředitel televize, zvláště České televize, tak bych sem před vás přišel, dal bych si panáka a pak bych vám to všechno přišel říct, že vám lžeme od rána do noci a že často ani nevíme, co vám vlastně říkáme, protože lžou i nám, protože kdo se sakra v těch lžích má vyznat? A když nevíme, co vám vlastně máme říct, tak vám prostě řekneme, co chcete slyšet. Třeba jako, že kouření nezpůsobuje rakovinu, nebo že Santa Claus opravdu nosil červeno-bílé hadry, nebo že geneticky modifikované potraviny jsou zdravé, nebo že CO2 je na světě víc a víc, až nás jednou udusí, nebo že 11. září udělal Usáma bin Ládin, nebo že jediné, co nás spasí, je světovláda. A pak vám řekneme, hele, koukej na hodinky,
Za chvíli začne zápas a teď si tu s námi ještě pár hodin posedíš, abys radši nevyváděl něco, čeho bys musel potom litovat. A proto vám řekneme, jakoukoliv lež budete chtít slyšet, protože potřebujeme obětní beránky do válek a ochotné ovečky, aby jsme my vlci měli co žrát! My dokonce dokážeme některé z vás přesvědčit, že tu žijí upíři, nebo že naopak pravdu moc dobře znáte, nebo dokonce, že to, co je v televizi, je realita a že vaše vlastní životy realita nejsou. Zblbneme vás, zamotáme vám hlavy, abyste kupovali, hlasovali, diskutovali a skákali jako ti klauni. A vy se dokonce ukloníte a ještě nám zaplatíte. Uděláte cokoliv vám řekneme, budete dělat, co chceme, jak chceme, kdy chceme, necháme třeba vás i zešílet, když budeme chtít. Zní to šíleně, že jo? No. Jo? Ale tohle je šílený, tohle je totiž masový šílenství. A vy jste ti maniaci, co si myslí, že tohle není iluze. Vypněte ty televizory a čarovné krabice, co vám otrávili a ovládli mysl. Vypněte je! Vypněte je všechny najednou! Schoďte třeba ze skály či oken! Hned jak přijdete domů! Vypněte je! Before victory!